Dobrý den, nacházíme se na tiskové konferenci k filmu Přes prsty, kde hrajete Jíru, který je takový trošičku skrytý trenér. Ano, řekla jste to naprosto přesně, je to skrytý trenér a Bůh ví, co se z něj všechno vyklube. Já sám jsem na to zvědavý, já jsem to ještě neviděl. A je to z beachvolejbalového prostředí, vy sám budete hrát ve filmu beachvolejbal nebo jenom radit? Já budu a musím jenom radit, protože to by byla katastrofa, kdybych já měl hrát beachvolejbal. To je strašně těžká disciplína. A viděli jsme teď několik ukázek, kde byly i trošičku odhalenější scény, nestyděl jste se? Víte, jak už jsem tady dneska říkal, já už od 20 let a je mi teď třeba 50, hraju víceméně pořád ty samé postavy, který neustále s někým sléhají, který se svlékají, který s někým spí. Takže já jsem na to zvyklý a mě už by to i vadilo, kdyby. A i tak trochu chybělo, kdybych se v nějakém filmu nemohl slíknout. A Deniska Nesvačilová nám řekla, že jste se vlastně setkali znovu. Vy jste předtím hráli spolu v Labirintu a teďkom tady hrajete partnery. Ano. A ona, že to bylo moc milé setkání, bylo to i tak i pro vás? No rozhodně, to je moje holka, myslím filmová holka. Je to hrozně příjemná kolegyně, bezvadný člověk a já se budu těšit na to, že se s ní zase někde před kamerou uvidím, a nebo v divadle. A film jde do kin už teďkom v srpnu, kdybyste měl diváky nějak pozvat, co vlastně v kinech uvidí, co by to bylo tak nějak v krátkosti? No, řekl bych, že rozhodně uvidí kolečkův humor, rozhodně uvidí pěkný holky, třeba Dick je tam výtečnej. Snažili jsme se udělat dospělý film tak, aby lidi nejenom pobavil, ale taky třeba se i na chvilku nad něčím zamysleli. V každém případě léto, písek, hezký holky, moje fousy, Vojta Dick, všechno jako pozitivní. Co víc dodat? Moc děkujeme za rozhovor a užijte si zbytek léta. I vy, mějte se hezky, na shledanou. A ještě tady na mě.